necháš nám tu naši společnost u tebe a skočit? Tak teda, skočte. Neboj se, nezválíme ti kamna. Horenka hora, hej! Zelená hora, hey! Kdo si mě do tej horenky volá? Hey! Kdo si mě do tej horenky volá? Horinka šedá, hej dože pod ňu sedá, hej u hezčí zbojníci, hej zabili tam Žida. Ho! Řekněte mi, proč pod šable a pod obušky? Tak já bych prvně řekl, že tanec pod šable je dochován ve třech obcích v České republice. Je to v sousední Komni, Bystřici a tady ve Strání. A podle dosažených zdrojů, co jsem měl možnost se dovědět, tak to tancovali zbojníci, kteří vlastně tady pod Velkou Javořinou chodili zbíjať. Ano. A jedna verze říkala, že oni vlastně chodili v kolečku pěti chlapů, zaspívali, zatancovali a dostali jakýsi ten desátek. A protože v té době měli ještě originální ty zbraně, ty šable, tak se třeba stalo, že se i do krve porubali, jak se zpívá v těch písničkách. Nebo to jsem ještě slyšel, že to byli celníci, kteří údajně vybírali nějaký třicátek, aby nějak získali nějakou tu daň od lidí. Co pro vás znamená fašank? No, pro mě fašank znamená, je to tradice od nepaměti. Tancují to malí ve školce, tancují to mladí. Dokonce já se vidět tancují to i 70-letí. A já si myslím, že se to jako dědí. Můj otec byl vyhlášený gajdoš, vždycky ho fašan gajdoval. Já jsem taky chodil. Přišli jsme do stavení, zatancovali, dostali jsme poštampeli slihovičky. Něco zakousnout, ne? Něco zakousnout, to byly sraňácké koblihy. No a ještě gazdovi na ten rožeň dali flašu slihovice a slaniny. No a tak třeba jsme urobili 20 baráků a všechny straňanské hospody. A to jste všechno zvládli a vydrželi? No, vydrželi. A byly mrazy a padá sněh. Ale bylo to kruté. Ale vydrželi. Tak to jste dobří. Vaše zdraví.
Martine, už dlouho jsem nebyl na takovýmto pěkným fašáňku a vůbec dlouho jsem neslyšel, že takové to obsazení. Jak tomu říkáte? Tak je to, v sestavě se říkávalo štrajk. Štrajk, ne šrabl. Ne, štrajk. No. Bylo to tak, že každý hrál ty předchůdci, jak na co uměl, a tím byl tam klarinet třeba, hrál tam trubka, nějaký tenor, ano. No, a dohromady se to jako nazývalo štrajk s těma hoslama. A bylo to fajn, že ono se dříve i ve vojenských školách to takhle vyučovali, že musel hrát žestový nástroj a vedle toho smicový, pak se pěkně chlapi vystřídali, nenadřeli se, a takže vy to tady vlastně ještě pořád praktikujete. Tak, a to je pěkný, pan Štrajce se mají dodržovat. Ano. Moja milá, jsi zabudlivá, alebo píšená. Keď včera večer, já jsem tě čakal, ty jsi nepríšela. Nehněvaj sa, milá, nerob mi na zlost. Prší, neprší, mám tě po uši, aj nad hlavu dost. Nehněvaj sa, milá, nerob mi na zlost. Prší, neprší, mám tě po uši, a i na hlavu dost.
Každý dům hospodina, ať nás chrání ve něm v noci, ochraňuje o zlej moci. Hej, co jsem se nachodil, hej po ten širém světě, hej predsa umrýt musím, hej basom terentete. Vážení hosté, drazí pozůstalí, milí přítomní. Jeden indický mudrc kdysi řekl, zapláčeli jen jediný člověk nad mým hrobem, pak vězte, že jsem nežil nadarmo. A dnes, když jsme se sešli v tuto pohnutou hodinu, abychom vzdali poslední hold naší nebožce base, vidím,
že ani jedno oko nezůstalo suché a je slyšet lkaní nebývalé, kolikže to lásky pryští z hluboké rány smutku a kolikže to bolesti v našich srdcích v tuto smutnou chvíli zanechala chuděrka basa. Stačí? Zprávy z obce, poděkování. Lékařská komora děkuje tuto cestu Tetce Blaženě Kolajových za úspěšné doléčování pacientek, s kterým si místní doktorát nevěděl posavat rady. Paní Blažena používá nový ozdravovací proces bez zbytečných dávek analgetik a brufénů. Ani Hamalčin vinohrad prý nebýval tak léčivý. Z Blatnice, že chodívali baby moc doštípané, odhovat a od traktoristů. Nashledanou, milá baso, my se s tebou loučíme. Na Velkou noc mrtvý stání v hospodě se stretneme. Přátelé, nezabíjejte nás, rádi si umřeme přirozenou smrtí. Hotovo. Baso jsme pochovali a začíná období půstu. Tato doba klidu a rozjímání, prostá jakýchkoliv zábav a veselic, potrvá až do té doby, než svou nadvládu skončí zima a za dveřmi bude jaro.